Na ledě. Mě tam přišel tata, takže ukážu vám to takhle a tam tohle video. Takže tak jsem to prostě otevřela. No a ještě dám takhle malou kapličku. Takhle kapličku. No a jo, kamoška tady, když tak to jo. No, to vypadá docela blbě. To... jsem počítač a mobil. Cool. Tady tak. Další. Tady budu mít. Počkej, tady já jdu jenom do sprchy. Jo. Já mě bude ta hlava, nebo tě tam projdu vykoupat já. Jestli na mnou. Yes. Tak já tam dám tu ledničku docela dobré. Dobrý. Tak to dám tohle.